Tondo, dneska jsme nestačili na Mladou Boleslav, ale pojďme po pořadě. V první třetině jsme byli často na trestné lavici. Bylo to způsobeno přemírou snahy? Bylo to škoda, byly to zbytečný fauly. Ten třetí jsme byli snad v šesti, takže dostali jsme z toho gól, to je zbytečný. Třikrát byli venku za třetinu, šest minut hrát v oslabení. Oni ty přesilovky mají dobrý, my jsme se na to chtěli zaměřit, bohužel jsme dostali gól. To škoda, no, mohli jsme tu třetinu udržet a vyhrát jí, ale bohužel, jak se to stalo. Ve druhém dějství soupeř otočil dvakrát, ale my jsme se vždycky dokázali vrátit do zápasu. Jak moc je cenné, že se vždycky do toho zápasu dokážeme vrátit? Tak je to super, vlastně my se do poslední chvíle nevzdáváme, vždycky bojujeme, víme, že jsme schopni to otočit ty zápasy. Dneska se nám to podařilo, škoda, že nemáme dva nebo tři body, no. Ty nájezdy musíme asi nějak zlepšit. Ty máš prsty v brance na průběžný 2-2. Proměnila tato branka z dobrého důrazu kolem brankoviště? Jo, tak tam mi to vlastně dával Smoly, to házel do brány, já jsem to jenom nějak bouchnul a se to odrazilo k němu a gól, takže takovýhle góly, my takovýhle se snažíme dávat, snažíme se hrát hodně do brány, vyšlo to, že je to super a škoda, říkám škoda, no, že jsme neuhráli tři body. Naše nájezdové prokletí trvá, je to už i o psychice? Myslím si, že ne, to je o štěstí, je to prostě ty nájezdy jsou buď a nebo, to je vapank. Je jeden bod spíš ziskem nebo ztrátou? Tak je ztrátou, oni mají dva, no určitě by bylo lepší, kdybychom měli dva, nejlépe tři, ale aspoň ten jeden, ten nějaký dobrý. Extraligové tempo nepolevuje, v neděli nás čeká další zápas doma s Třincem. Jak bys pozval diváky na tento zápas? A doufám, že jich přijde hodně, že nás poženou dopředu, musíme vyhrát, budeme se snažit vyhrát o tři body a doufám, že jich dorazí co nejvíc.